Přijde borec ke zvěrolékaři se psem a říká: pane doktore, já mám psa, on je strašně chytrý. My když se díváme spolu na Spartu a ta Sparta prohrává, tak ten pes začne vít kňuče, tak si ťapkama zakrývá oči a on to prostě nechce vidět, on to těžce nese. Říká, pan doktor říká, to není možný. Říká, fakt, já vám to klidně ukážu. A říká, prosím vás, co dělá, když Sparta vyhrává? Říká, no já nevím, já ho mám teprve 3 roky. Takže je Sparta! Ano, a to je náš bavič Ondra Dvořák. To byl správný spartanský for, díky moc za něj, Ondro. No a poslední píseň, která ukončí část, která je před námi, bude Turecký pochod. Solo na pozon, František Jeřábek, Franto. Ano, to je on, mává, postavil se, mává, sedá a Vlado Kumpán a jeho muzikanti jdou na to.